Tak co teď? What? Tamhle je to monstrum! Tak to si děláš srandu! Tak co? Co dělá robot? Robot nedělá nic? What? Wow. Ta hudba ještě k tomu. Robot se zvedá, hoši. Robot se zvedá. Ty kráso. A fuj, to je hnus. Robot se zvedá, ty krá... Wow. Teď budou proti sobě. On ničí nutlej k tomu monstru. On už střílí. Wow. Další střely. Monstrum jde na tiltit. Nebo na Neo teďko. Já nemám slov. Já nemám slov. Já nemám slovoši. A tu ty kaput. Ne, to ještě není tiltit, to je jenom benzínka. On fakt přišel o ruku. Wow, proč mi to rytnu? To je mega. On má sílu z nudlejku. Celou dobu meč, ta socha byl celou dobu meč. Jo, to je ten flow s jednou rukou. Wow.
Ty kráso. Já pořád nemám slov. Jako dokážete si představit, že Epic Games udělali něco takového přímo ve hře a mohli jsme to sledovat všichni tady živě. To byl masakr. Myslel jsem, že to bude delší, to mělo aspoň 5 minut. To mělo aspoň 5 minut, si myslím. Já si myslím, že to mělo aspoň 5 minut, nebo možná i díl. To zas jde, no, ale 5 minut to asi mělo ten life event. To možná až se rohneme, ale tady je ta koule, ta energie z Loot Lakeu. A pravděpodobně Neo Tilted, nebo Neo Towers, odešli, nebo spíš přišli o elektřinu. Tak to je masakr. A máme tady konečně ten nový item shop. V novém item shopu je tady ten Combo Cleaver, což je tady ten nový Harvesting Tool, aka Glider. A je tady ten Floss s tou jednou rukou, který předved ten robot, než vyletěl do toho vesmíru, což pravděpodobně nám ukazuje, že příběh Fortniteu bude dál pokračovat v season 10, že se třeba ten robot vrátí a tak dále a tak dále, takže na to se mega zvědavej. A je tady určitě tady ten Floss, aka Floss s jednou rukou, takže určitě, kdybyste někdo chtěl, máte to dneska v item shopu. Myslel jsem si, že by tady mohl být, že by tady mohl být klidně i ten robot s tou příšerou, každopádně zatím tady máme jenom robota. No nic uši, tohle by bylo všecko z dnešního streamu. Pokud jste tady u mě nový, nezapomeňte si dát odběr a zvoneček, abyste neprošvihli žádný další stream ani žádný další video. Nezapomeňte hodit follow na Instagram varmeopeak a nezapomeňte, že pokud byste mě chtěli podpořit, tak si můžete kliknout do item shopu. Tady si klikněte na support the creator, napište si sem varmy LP, všechno malým, dejte accept. Pokud mě tam budete mít napsaný, jo, hrozně moc jim podpoříte a nezapomeňte si vždycky tady vpravo nahoře zkontrolovat, že tady máte napsáno Creator Supported Varmy OP. Pokud to tam nemáte, tak stačí tady znova kliknout, napsat si sem zase Varmy OP, všechno malým dát accept. A fakt si toho hrozně moc budu vážit a samozřejmě čím víc lidí se rozhodne mě podpořit, tím bude víc giveaway, tím bude víc soutěží a tím samozřejmě bude kvalitnější stream. A teď už i tady ten stream nesměl zapomnout zakončit naší krásnou jedinečnou větou a hlavně, mějte se krásně.